Nyní se nacházíme ve druhém podlaží, které je určené uživatelům týdenního stacionáře. Uživatelé týdenního stacionáře mohou využít k odpočinku náš klidový záliv, kde si můžou přečíst knížku nebo se třeba podívat na televizi. Uživatelům je také nabízeno ubytování v 5 jednolůžkových a 2 dvoulůžkových pokojích. Pojďte se podívat, jak vypadá jednolůžkový pokoj. Naším cílem je, aby se u nás uživatelé cítili jako doma. A proto si svoje pokoje můžou dovybavit vlastním nábytkem anebo osobními věcmi, které jim přináší radost. Pojďte se podívat, jak vypadá dvoulůžkový pokoj. Doufám, že se vám prohlídka líbila a budu se těšit na viděnou.